Přemýšlíte o tom, čím budete? Nevíte, jakou školu nebo studijní obor si vybrat? Chcete už jako dospělý rozvíjet svoji kariéru a profesně se posunout? Najděte si svoje informační a poradenské středisko Úřadu práce. Informační a poradenské středisko pro volbu a změnu povolání je v každém okrese a žáci k nám chodí u nás konkrétně v Děčíně už od 5. třídy a s nimi procházíme vlastně až třeba na střední školu. V 5. třídě jsme byli vlastně se základní školou, s paní učitelkou jsme byli na IPSC, na Úřadě práce, kde nám vlastně pracovnice pomáhaly nějak vůbec zjišťovat, jaké jsou profese a jaké máme možnosti. Děláme interaktivní besedy a besedy pro žáky 8. tříd, kde jim vlastně pomáháme s tím, jak mají přistupovat k té volbě povolání. To znamená, jaký faktory vlastně v tom hrají roli, kde ty informace mají vlastně hledat. Důležitou roli hrají při výběru střední školy nebo učiliště, ale i dalšího vzdělávání, akce jako jsou veletrhy vzdělávání, přehlídky škol nebo povolání či burzy práce. Úřad práce je každoročně organizuje nebo si na jejich organizování podílí v rámci celé republiky. Tady ty veletrhy vzdělávání, to je taková velmi tradiční akce a žáci základních škol a učitelé základních škol už jsou na ně zvyklí a vědí, že vlastně tady získají to největší množství informací, které mohou mít. A zároveň je prospěšné, že každá škola třeba může zveřejnit výsledky prací studentů a zároveň žáky základních škol osobně pozvat na dny otevřených dveří. Dneska tady rozdávám vzkazníky pro letošní deváťáky. Je v tom vypsáno vlastně všechno, co se týká střední školy, jaký z toho mají pocity. Je tam u každé střední školy napsaný, kde čerpali informace. Úřad práce se snaží, aby děti a žáci základní školy si vybrali správný obor. A veletrh to je jeden střípek do takové nějaké mozaiky, pak následují dny otevřených dveří nebo nějaké poradenství třeba na úřadu práce. Tento pořad vznikl ve spolupráci Úřadu práce České republiky a Evropské unie.